to, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu skvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Vzal tu káru. Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Jeď do Greenfieldu. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavu bálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si ta sakra ta druhá rodina neudělá sama? Eddie říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají i teď? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práce. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Tak jdem na to.
manžel? Ano. Pan Salieri posílá svý pozdrav. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký černý vlasy, průměrná postava. Prdele, zdrhej. Kurva, mizíme. Potvrzuju. Hlásím vraždu. Tady agent Cox, potřebuju policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Je zatraceně. To byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Harry je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. To bylo těsný. Hodně do Kingsnu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Harry zaplatil předem, tady máš podíl. Hodně štěstí se zháněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Muž jako vy by měl nosit jen ty nejkvalitnější obleky. Sedí vám výborně. Příště vás zase s radostí obsloužím. Vylez ven! Thank you.
Víto! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, kterýho si vyhodil. Tak do prdele. Víte, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocnej, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, bereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsem s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10. Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže. Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání. Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuju, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abyste vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid. Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si v obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Ty zatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problémy. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Víto, jenom nadávaj a frflaj. Víto, ty jsi skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři kurva teď hned klapačku. Neposlouchej ho, Vito, kecá samý blbosti, pojď půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vito. Cože? Jen se tě snažej poštvat proti mně. Dereku? Hej, přestaň na mě mířit. Když se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu noc utopil. Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s tím na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Víto. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrej, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit sám. Zavři už hubu! Víto, přísahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme prostějíc. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc, Dereku, než že tě jenom zklamu. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekci. Kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šílený. Neměli jste. Je to zlo, si budu. Už odpočíš.
stejně jako tvůj fotr! Ty to děláš největší zatracenou chybu ve svém životě! Až s tebou skončím, nakrmím s tebou krysy! Víš, co se stane, až se o tomhle lidi dozvědějí? Živí ti tvůj fotr, ví to? Neboj se, brzo ho uvidíš! Ještě furt bychom se mohli domluvit, ví to? Ví to, děláš největší zatracenou chybu ve svém životě! Co si vůbec myslíš? Zjistý si, že můžeš udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu! Největší zatracenou chybu na svým fotr! Chybí ti tvůj fotr, ví to? Nepojď se, co bojí! Myslíš, že můžeš udělat něco takovýho a pak jen tak odejít? Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. A pak jsem zjistil, že dělám to samý, co on. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přísahat, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak jo, tak hodně štěstí. Ježiši Maria a Josefe, spaste jejich duše. Zdravím, jak můžu vám s něčím pomoct? Já tady fakt nestojím o...
Vítejte v našem kšeftě, pane. Jak vám můžu pomoct? Co si sakra myslíš, že... Mám tady ozbrojeného bělocha. Potvrzuju. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínal se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falcon. Thank you.
Vito, dobře, že jsi tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký křeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je, teda byl debil. Křeftoval s drogama, s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrda. Se žluťákama nemá smysl dělat křefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinči. Už vyhrožujou Vinčimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přísahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Teď zkusím Giuseppeho. Ten ví o všem, co se ve městě děje. Giuseppe, hledám Joe a Barbara. Nebyl tady dneska? Ahoj, Vito. Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinčiho. Prý si s ním chtěl pan Vinči promluvit. A nevíš, kam mohl jít? Netuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím. Ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinčím moc nevycházíme. Čo, nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, Vito. Dej na sebe pozor.
ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapi. No, ten má teda prostrach uděláno. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A žádný blbosti. Barmana strašně svrbí prst na spoušti, že jo? Nejsem ozbrojený. Fajn, tak co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Prý ho sebralo pár vašich chlapů. Možná. No a co se to snažíte, nic vám s Joem neudělali. Pan Vinci si myslí něco jiného. Chtěl, aby mu někdo něco vysvětlil a Joe se teď snaží. A když už se zastavil, co kdyby ses k ním připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. Ou, do prdele. A jak se vede tě? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat. Nemám důvod? A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašíleli. Všichni servou jako blázni. A teď mi ti šikmoci mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý, takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak do toho, poslouchám. Pane Vinci. Hele, já fakt nevím, co se tady děje. Věřte mě, já ani Joe, s tím nemáme nic společného. To jsem nechtěl slyšet. Jo, no, to není náš problém, protože my o tom nevíme ani prd. To je smůla. Konečně! Nemáme moc času. Musíme něco udělat. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Dobře. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Znovu. Raz, dva, tři. Hajzle, odporej ksindle, tak pojď ty zmrde!
Dej si tohle, debile. Jež první, budu tě krejt. Kam si kurva myslíš, že jdeš? Jak se ti to líbí, co? Copak, se bojíš? Zabijte toho debila! Thank you.
Pojď sem, Vito. Vito, dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Grecovi. Nadechnu, bolí to, kurva. Asi mi polámali žebra. Klídek, El Greco ti dá dohromady. No jasně, kurva. Když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehejbej se. Čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, Vito. Díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba, ne? Jako vždycky. A teď kurva, seď! Seď, než mi zakrvácíš kaloty, já tě budu muset doopravdy nakopnout. A vybral jsi skurva vhodný čas na hraní si na komedianta. Chceš pomoct? Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls. Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joe. Ano. Ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně. Uzdrav se.
Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izraelku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zautočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Vizáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně.